Na to nedívej. Až na trávu. To tak nebolí. Však to nikdo nesedí. Už to nad zemí umí? Nebo si čmeláka oživí zase, nebo už chudák zaprášený. No ty už nejdlouho znala to. 2 měsíce. Nemáš čas? No. Nemá čas, když baterka neodešla o vysílačce. Drifty. Dobré. Viděl jsi to, jak to tam cuklo? Teda to ne. Jo, já jsem to viděla. Ano. Na tom místě normálně zase. No. Já jsem říkala, že jdeš na Tam slabá